Milí rodiče, minule jsme se zaměřili na smyslové vnímání a relaxační účinky přírody. Dnes budeme věnovat pozornost příležitostem, které nám pobyt v přírodě poskytuje k tomu, abychom děti učili respektovat určitá pravidla. Tím prvním je pravidlo volného pohybu. Nechme dítě proběhnout. Tam, kde to jde, tak i mimo značené cesty, ale vždy ohleduplně. Dbejme společně na potřeby přírody a obyvatel lesa. Netrhejme, co nechceme sníst, nekopejme do houby, která není jedlá, nekřičme, nehlučme. Jsou místa, kde se musíme pohybovat jen po značených cestách. Bývá to na horách nebo v přírodních rezervacích. Stále častěji se setkáváme v městských a příměstských oblastech se značenými cestami, určenými nejen chodcům, ale i cyklistům nebo bruslařům. Pokud jdeme s dětmi po některé z takto vyznačených trás, víme, že tam nebudeme sami. Budeme potkávat mnoho lidí, na kole, se psy, s kočárky, však to jistě znáte. Tady dbáme na chůzi po správné straně cesty, učíme dítě opatrnosti, vzájemné ohleduplnosti a odpovědnosti k sobě i druhým. Jistě je samozřejmostí, že pokud má dítě kolo, odstrkovadlo nebo brusle, má k tomu i náležité vybavení, helmu, případně chrániči. I když to žádný předpis nenařizuje nám, dospělým, čím to nejlépe naučíme své dítě? Jistě, správným vzorem a důsledným dodržováním. Pokud si dítě od malička zvykne mít kolo spojené s helmou, nebude to brát jako omezení. Nezapomínejme také na životní prostředí. Dalším pravidlem je, co jsme si do lesa přinesli, jistě zvládneme i odnést zpět. Děti sami mnohdy upozorní na pohozené odpadky. Můžeme být na takovou situaci připraveni a mít po ruce sáček, do kterého pozůstatek návštěvy lesa někoho jiného vložíme a z lesa odneseme. Čištění lesa může být také předem daným cílem naší procházky, na kterou se vhodně vybavíme ochrannými a pracovními prostředky. Stále častější a vyhledávanější je zapojení do akcí pořádaných různými organizacemi na podporu čištění lesa nebo sázení stromků. Využijme takové příležitosti s našimi dětmi, nebo se jen domluvme s přáteli a vyrazme do lesa společně. Tím svému dítěti pomůžeme upevňovat návyky správného chování v lese, dítě si prakticky zažije a prožije fyzickou práci a ještě přispějeme k vytváření jeho pozitivních postojů, potřebných k zájmu a péči o životní prostředí. Další neopominutelnou přidanou hodnotou společné akce je fakt, že dítě uvidí nejen náš vlastní vzor, ale ověří si jeho platnost i na dalších dospělých, případně dětech.